Tak, už tady dopoledne byl Libor, tak mi dones tulipány krásné, mi docházejí vazy a manti se mi tady scházejí u dveří. Já mám ráda tulipány, také krásné růže, ale karafiaty, já to mám spjaté s minulou prací, jak tam chlapi ožrali nás na MDŽ, naháňali. A co u tebe nového, Bobby? Tak nové, co já nového tady? Furt ten soused v noci. Ty řekni mi, mladý kluk 15 let a on nespí? On celou noc hůru, on fetuje, já jsem ho tady, nesmí se, je to pravda. Kde bere peníze, no krásně, kde musí na to a já v noci ve 3 slyším, jak on sedí u stolu, jak tam drtí ty prašky si, zamíchá a fetuje, že? A potom on zvuky, já už stávám brzo ráno a on začne také však poslouchej ho. A teď, když už usnu, tak já mu začnu do té zdi bouchat, on mi to začne vracet, že v tom amoku, co má, tak začne taky na mě bouchat, tak na sebe boucháme, já nemůžu spát, takže ve 3 já vstávám, udělám kafe a pak už nezaspím. A potom zase. Chlopi za nás brali MDŽ jenom jako záminku jít do hospody, ale my jsme si zase s holkama fajně poseděli, po fivce jsme si tež dali doma. Hezký svátek, to je dobré, že je zpátky. Ne jak ten váš Valentín, to taky nechal. Počkej, teď, slyšíš?